Dobrý večer. Dobrý den přeji. Pardon, nedal jste mi jízdenku? Promiňte. Příští zastávka Malá Hradební. Dobrý večer.
Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý den přeji. Zastávka stavy stroje. Dobrý den přeji.
Příští zastávka Svádovský příbuz. Zastávka Opatovna. Příští zastávka Obchodní dům Květ. Thank you.
Lovely, cheers. Příští zastávka, sibirská sídliště. Thank you.